tady někde. Tak jdeme nahoru teda, jo? Tak jdem. Jdeme nahoru teda. Tak. Dvakrát? Je to dvakrát? Dvakrát. Tak, Janí, teď je to na tobě. Normálně. Poznáš. Ty máš mikrofon. No, mám, no. Takový překvapení. Pro mě to bylo taky překvapení. Ještě počkáme. Slyšíte hudbu? Ne, vlastně neslyšíme tak. Víte, co máte dělat? Jo. Stínky, polivky, podpisy, přípitek, kterýho se zúčastníte vás, 8 plus pan oddávající. Mm-hmm. Potom už jenom gratulace, tvrdá realita života nastane. Vítáme vás a vaše hosty zde na zámku Blížku pod Brny, kde jste se rozhodli učinit zásadní krok ve vašem životě, uzavřít manželství. Vy jste našli jeden druhého a tak máte někoho, kdo vám je na blízku, když se chcete smát, když potřebujete otřít slzy, pohladit nebo povzbudit. Vstup do manželství je považován za dobrodružství. Všechno, co za něco stojí, je dobrodružství. I když manželství není všechno růžové nebo blankitně modré, vám dvěma je tou pevnou půdou pro odraz přece láska. Představuji vám oddávajícího dnešního slavnostního obřadu pana inženýra Petra Nigrina, starostu města Mníšek pod Brdy. Pane oddávající, snoubenci, slečna Jana Rabasová a pan Jan Horst, se dohodli, že dnešní den 12. června roku 2010 bude jejich dnem svatebním. Sešli jsme se proto zde, aby uzavřeli manželství. Dohodli se, že v manželství budou užívat společné příjmení Ornst, Ornstová. Vážená nevěsto a vážený ženichu, dnešek je pro vás dnem, kdy oba před svědky slibujete, že půjdete dalším životem společně. Oba dnes tomu druhému říkáte, až přijdou dobré dny, budu se s tebou radovat,
až přijdou ty těžší a složité, budu při tobě stát. Spojujete své dva životy v jeden společný, ve kterém si budete pomáhat, dělit se o práci a budete spolu trávit volné chvíle. Přeji vám, aby opravdu každý den stál za to. Aby večer, když budete uléhat, jste oba věděli, dnešek byl dobrý. Učte se každý den žít vedle sebe tak, aby vám bylo dobře. Aby vás život bavil a byli jste obklopeni krásou toho druhého. Nikdo nedělá všechno dobře a nejspíš ani vy se nějakým drobným chybičkám nevyhnete. Dejte si vzájemně poznat, že je potřeba si každý den odpouštět. Snažit se být lepší a hlavně držet si své sny, protože bez nich je život pádný. Někdo moudrý řekl, že kdo se přestal divit, nežije. Proto se nepřestaňte divit krásám, které vás obklopují a naplno žijte. Žijte v lásce, protože o ní je psáno, že předčí víru i naději. Rozhodněte se každý den, že se vyhnete špatnostem, protože láska vám přinese víc dobrých dnů, než závist, nenávist nebo pomlouvání. Jako jste šťastně a svátečně na ledině dnes, zkuste být i zítra a i v dalších dnech. Aby se vám dařilo, připomínejte si často, proč jste tu dnes stáli a proč jste se takto rozhodli. No a proč tu stojíte? Protože máte lásku jeden k druhému. Láska je trpělivá, laskavá, nezávidí, nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nepočítá křivdy, nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Bude následovat slavnostní prohlášení snoubenců. Já bych poprosila přítomné, aby povstali. Přistupuji k důležitému okamžiku ve vašem životě, kdy máte vyslovit souhlas k uzavření manželství. Táži se tedy vás, pane Jane Ornste, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou slečnou Janou Rabasovou. Ano. Táže se i vás, slečno Jano Rabasová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Janem Ornstem. Ano. Protože jste splnili všechny podmínky pro uzavření manželství, které vyžaduje náš právní řád, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. A na důkaz toho si prosím vyměňte svoje snubní prstenky. Eli, nic se neděje. To je v pohodě. Tam málo drželi. Takže nejdřív v tobě? Tady, tenhle. Vejde se tam. A děkujem. Tak. To není vaše první novomanželské políbení. Taky podepsal. Jo, dobře. Jo. Co? Mám tam zpátky. A nevím. To je dobrý, no? Jsi mu tady sloumáš, člověče. Musíme na druhé straně, ne? Jo, jo, ne, ne. Vážení teď už novomanželé, přeji vám jménem svým, ale i jménem zastupitelstva našeho městečka, aby vaše manželství bylo šťastné, spokojené a aby se vám splnila všechna dnešní přání. Děkuju, děkuju. Děkujeme. Určitě. Tak jenom hlídnu. Tak jo.
Krajovici, naštěstí novomanželům. Samozřejmě. Tak děkujeme. To nevadí, já ti to budu držet, abys to se tolik nezmáčela. Je dobrý, tak ty to radši možná půjdu. Chceš to pustit? Tak ti to pustím. Co? Je už zás, ne? Ježišmarja. Co to je? Ježiš, to bolí. To je strašně těžký. Tak, tady to máte. Ježiš, a te... Počkej, to budeme nosit, jo? Vypadá jenom večer. Je. To. A co s tím budeme dělat teďko? My jsme řekli, že jsme skeci. No. Honzo, a dělej, nemáme na to. Natačky. Jsem opilovaný. Si pamatuju, když jsem tento klíč, takový ten klíče předával Strbačkovi před chvilku, před nějakým rokem. Hele, to je on, no. Neposloucháš. Co? Venka, chceš tu pravý? Tak mi dej flašku. Ty chceš, ty? Kdo... Takovej máš flašku. No, tady ne, ale tak někde bude. Ale tak víš, co s tím máš dělat. Já jsem ze sociálky, dělám. Ne, počkej. No. Čůřek, jedné ruce. To má jenom 5 kilo, neblbni. Tak to ne, tak... Jednou si na to... Tak... Jak to říkal ten oddávající časek dobrých i zlých? Ano. No, zkus to odemknout. To nejde, no. Dobře, tak. Slibuj. Tak jednu flašku. Cože, pro všechny. No ale já musím vyjednávat s ním, kdo má ten klíč, já ho musím vidět. Dívej. Tady potřebuješ paní. Tak, uf. Au. No děkujem. Takže já vám řeknu, že ty schody tady taky nebudou.